Já mám nože firmy Devcon moc rád. Jednak pro ty pěkný designy, pěknou kombinaci materiálu, ale hlavně byla to jedna z prvních firm, která dokázala nabídnout nůž s titanovou rukojetí a čepeli z kvalitní oceli, většinou z D2, za velmi rozumnou cenu a v pěkném designu a v pěkné kvalitě. Trošku je asi převálcovala konkurence, protože současná nabídka je tak obrovská, že se dá takovej nůž pořídit v podobné cenové laci už od spousty jiných firm. Tady je spolupráce s firmou Jungle Knife. To byla od začátku. Tohle je právě kombinace D2 a titánia. Eloxovaný titan. Moc pěkný nůž s názvem Sphere. To znamená koule. Nevím, jestli to je narážka na ty otvory, ale to jsou kruhové otvory, to není koule. Nevím, jak to mysleli, ale tak proč ne, je to hezký slovo, hezký název. Krabička, tady máme nějaký sametový pytlík, je tady náhradní čep a dva šroubky náhradní, to budou ke klipsu, velmi pozorné, ačkoliv není přemístitelný, tak jsou tady náhradní šroubky. To se vydá málo kdy. Dokonce nešetřili ani na tom, že jsem dali malej torxík. Elkovej. To se vždycky hodí, protože pak člověk hledá v šupliku ten správný nástroj a tady to by mělo přesně sednout do těch šroubků. To znamená, že nemusíte přemýšlet, jaký použít nástavec na šroubováku a pokud se netrefíte, tak si to samozřejmě zdrbnout. Tohle by mělo být přesně do toho otvoru. Krabička velmi pěkná. A tady ještě schovaný leštící ubrousek černý. S nápisem Jungle Knife a z druhé strany Devcon. Gumová vyspávka. Je to takováhle pěkná tvrdá krabička. Sympatická, dokonce si myslím, že se dá použít jako dárková. Samotný nůž se mně pořád líbí. Pořád je to pěkný design a myslím si, že bychom těžko hledali v téhle cenové relaci už vůbec ne, protože šel do slevy. Nůž s titaniovou rukojetí, čepelí z D2 a takhle pěkným designem a takhle pěkným zpracováním. Ono, pokud někdo začne si zahrávat titanem, tak už ten CNC stroj musí mít dobře nastavený, protože jinak by zničil zbytečně moc materiálu. A nemohl by konkurovat vůbec nikomu a ničemu, takže pokud je nůž vyrobený z titánia, tak se dá předpokládat takovouhle logickou úvahou, že by ten nůž už měl být kvalitní. Čepel to potvrzuje, líbí se mi zakulacená horní hřbetová hrana. No, to nebude nůž, u kterého se předpokládá, že by se s ním škrtalo na Fire Steelu, takže to nevadí a naopak je to velmi příjemný, to zaoblení. Široká, pěkná čepel. Skoro bych řekl, že speedpointová. Je tady ten oblouk, který to asymetrizuje, ale je to pěkně tvarovaná čepel. A šikovný uchop. Otvory odlehčující zároveň pomáhající proti prokluzu. Velký flipper, frame lock, vystužený tady destičkou, pravděpodobně ze 440C, která se nejčastěji používá k těmto účelům. Stále velmi kvalitní ocel. Propiskový klips v modré anodizaci. Fakt pěkný nůž. A při té slevě, v jaký aktuálně je, tak velmi atraktivní. Opět velmi atraktivní.